kdy do další epizody pokouším se dohrát tady tuhletu hru. Ježišmane, já mířím vedle nebo co? Očaruj to. To co není možný. Prosím. Já prosím. Ach jo. Tak já nevím, co teď už mám dělat, protože teďko už nohu nezískám, takže můžu celou obrazovku jet znova. Vážně skvělý. Jen protože oni jsou stupidní a nedokážou zase změnit zpátky. Ničeho nic to nejde tedy. Teď to půjde? Najednou to jde. Výtečně. Tak já jsem zase donesl nahoru. Dá použít. Použít. Připravím si to. Děláte si ze mě kozy. I to bylo perfektně. Dokonale na čas. Dokonale. Tak mi neříkejte kurva, že ne. Teď nejde to schytit. Jako... Proč to nechce vzít ze země? To mám teď začít všechno od znova, protože to nechce vzít. Prosím, vezmi to nahoře. Vezmi to nahoře, prosím. Haleluja. Já jsem dal použít. Tak znova, použít. Vzít. Posunout se. Použít. Psal tako, že se to zase stalo. Podívejte se. Takže mám tu nohu upíct. To mám úplně minimum zdraví. Vím, že tady to, no. To jsem si přečet na vodě. To tady mám nějak použít. Takhle. To není použitý. Takže já to tady položím a půjdu zpátky. Usmažit ten drak? No tam musím stát a umřít. A budu muset všechno... Dobrý. Rychle to vzít. A rychle jít pryč, než mě to uváří. Ježiš, já na to zapomněl. Zabije mě to? Já. Super. Prostě jsem na to kokot zapomněl. Ach jo. Předpokl... Nemám plný zdraví. No tohle bych nepřišel, ale už jsme byli úplně na konci. Za můstkem ukořištěte tí dýku a nechte si ji zapálit. Zapálit dýku. Jako v případě snahu, vemte si a to je konec. Na to bych nikdy nepřišel. Jako se tam tím pádem k ničemu. Takže můžu zase všechno znova. To mě vážně těší. Čím dál dementnější. Takže jedna past. Druhá pas. Neustále klikám mimochodem. Tak. Má něco u sebe doma.
kam to zase položil? Popošel si několik roků a schválně to dal úplně debilně pro mě. Jako... Položí, zase, použil jsem předmět a on ho mi se toho položí. Protože v momentě, kdy já kliknu a mám pěst a pak si rychle přepnu, takže chci tohleto, tak ono to mi se toho udělá tady tu druhou věc. Přestože jsem to zadal s tímhle. Ale to jen pokud to vyloženě toto tak. Hop. Když on si musel popojit. Samozřejmě. To jsem teď budu celý den u toho. Potom na to máte vyloženě vteřinu a on musel popojit jak pičus. Takže znova. Popojdu si sám. Jak jsem popojdu si... tak už ne. Zase přijdeš. Jsou se tady poseru tohleto. To není možný. Teď mi to nechce vzít. No fakt, jako tohle není možný. Tak použiju. Mi se tohoto položí. Použij. Teďko to můžu dát. Přehodit. Vešku nemůže být o něco jednodušší. Hop. Přijdeš pozdě. Já nevím, jestli se mi to povede nebo ne. To je asi konec. Protože tohle na mě moc. Jako to je... příliš. A mě se mi to předtím povedlo na první pokus. Já nevím. To už nejde prostě. Se postavím, připravím, použiju. To bylo úplně dokonale přesně. Dokonale přesně. Dokonale. Na vteřinu, na milisekundu, všecko dokonale. Trefil, sklikl jsem přímo na to. Všecko to bylo. Tak jako co? Sračky ve hrách absolutně nenávidím, ale absolutně. Aha, ono se nic nestalo, přece jsem to použil výtečně. Ježíš, použij to! Použít! Kolikrát se mi to ještě stane? To žádným, jestli ho teďkom poseru, tak vážně asi prohodím tu okrem, protože to bylo 10 minut strávených nad ničím. Teď to musím osmažit, což znamená položit sem, rychle zdrhnout. Proč je to pousunutý tamhle, to já netuším. Ach jo. Deset minut. Deset minut úplně zbytečně tam daný. Tady už jsem jenom měl. Volí zase.
teď už je jako nažraný, jo. Co se s tím drakem? Tady obrázek druhého draka. Tady nějaký obrázek. Ježiši Kriste. Může to dát na to místo, kde jsem klikl? Prosím. Ne. Odmítá. No jedno. Dívím se to nelíbí. Teď se smahl kostičku. Jím to ublížilo. Na duševním zdraví. To moje už je s tímhle tím zkažený permanentně. Poškodený permanentně. Krásnou dýku. Takže tam zase položit. Ale položit to na správné místo a na poprvé. Nevím, jaký to se jim tam povedlo zapíchnout tu dýku. Ať si to seberu, než to zmizí. Rychle uhnu. Píp, píp, píp. No. To zdraví je dost. Čekám, že na jednu roku to použiju. Co můžu dělat s tou dýkou? Můžu to zkusit praštit, můžu to zkusit. Co teď? No, už jsem udělal všechno, co jsem na té obrodu se mohl udělat. Můžu zkusit zase všechno, co jsem předtím zkoušel. Můžu zkusit položit na jedný ruce. No hele, mese. Aha. Teď? Možná teďko mám dát na druhé straně tu dýku. Ne, probudil jsem. Zbořil klíč. Výtečně. Nedouho jsem se stačil. No to musím zarazit. Vypadí. Můžu se konečně přepnout? Nemůžu se přepnout. Mačkám, nic se neděje. To je super. Přitřísnu do toho klíče. Ježiš.
Nějaký způsob, jak tím klíčem potočit. Věřitě já nevím, co dál dělat, takže neprotahujeme to. Použijte rýku na kouli oprostřed Saki. Použijte rýku použijte na levou ruku Saki. Sami si stoupněte na pravou. Po použití klíče stačí jen přemyslit všechny vaše postavy na pravou ruku. Takže celou dobu všechny jsem měl na levý. No tak na to bych asi nikdy nepřišel, ještě jsem se podíval, to teď bych se s tím sral 10 minut. Aha. Tipy. Fiu. Bohem. Říkám, kdyby se nás někdo díl podíval, asi to by zahvalnější epizody. Nikde není obsaný gol. Since the king comes back to his senses, the three elves, following Shadwin's advice, go off in search of the supreme weapon. Já i král by zachránil. No to mě těší. A nevím, jak vypadá ty své vodní. Tohle to bylo k čemu? Nevím. To bylo k tomu drakovi. To bylo to další. Tady jsme v 18. Udělal celkem 5 obrazovek ještě, to je moc. Zkusím to načíst, to vidím. C, T, E, P, U, R, je. Když tam to L tak debilně jdeme. C, D, E, P, U, R, je. Je to tohle kolo? Není. Takže zbývají 4. K, O, G, K, S, B. Since the king comes back to his senses, the three elves, following Shadwin's advice, go off in search of... Za hodinu a půl. Co bych do půlnoci mohl dohrát? Aspoň v to doufám. Tady ty objekty jsou celku jasně vidět. Jedna kostička, druhá kostička, třetí kostička, kulička, banány, páka. Nějaký chcípák a tabula, to je to. A tohle nebo tohle. A možná tohle. A možná tohle, tohle nebo tohle. Tohle a tohle. Asi si udělám další pauzu. Takže pro tuhle epizodu nashledanou.